Dobrý den, z Příbora máme pro vás dneska nejenom zprávy, ale také jednu zajímavou reportáž, která je zároveň pozvánkou. Příborské městské knihovně mají za sebou úspěšný týden knihoven. Výstavu v muzeu Příbor by mohly závidět i větší muzea, říkají odborníci. 28. října slavíme každoročně výročí samostatnosti Československé republiky. Samostatný stát Čechů a Slováků vznikl právě v tomto datu v roce 1918, tedy před 94 lety. Prezidentem tzv. První republiky se stal Tomáš Garrigue Masaryk a právě u jeho pomníku u Masarykova gymnázia v Příboře se v pátek 26. října setkali ti, kteří chtěli uctít jeho památku a zároveň si připomenout tento historický okamžik v dějinách Čechů a Slováků. U pomníku před gymnáziem se sešlo vedení města se zástupci některých organizací i škol a s několika občany. Vzpomínkovou slavnost ke dní vzniku české a slovenské státnosti zahájila místostarostka Dana Forišková. Shrnula události předcházející vzniku Československa, tedy období první světové války, která celý proces rozpadu Rakousko-Uherska a vzniku republiky uspíšila. Pak položila k pomníku prvního československého prezidenta společně se starostou Příbora věnec. Následovali zástupci svazu rehabilitovaných, klubu vojenských důchodců a svazu protifašistických bojovníků. Českou hymnou krátká slavnost ke vzniku Československa skončila. První týden v říjnu byl týdnem knihoven. V Příboře to znamenalo upuštění od čtenářských poplatků a nejenom to, i od pokut za pozdě vrácené knihy a časopisy. Knihovnice v Příboře připravili na týden knihoven jednu akci pro děti, křtil se symbol knihovny krokodýl Teodor, pak jednu akci pro dospělé, přednášelo se o Tanzánii. A také malí školáci čtenáři si přišli na své. Do knihovny za nimi přijela autorka knih pro děti Tereza Říčanová. Jeli a teď dojeli zase do zámku pána Větu. Paní spisovatelka nejen hrála, ale i vyprávěla a četla. Poslechnout si ji přišli žáci druhé třídy základní školy Nadporučíka Loma. Určitě dětem se nejvíc líbila pohádka, kterou paní spisovatelka předvedla. Bylo to Loutkové divadlo o vlku Šedivákovi. Myslím si, že tady to nejvíce zaujalo děti. A mně se nejvíc líbilo, jak paní autorka dala dětem hned na začátku na výběr, o které knížce si budou povídat, a přišlo mi, že ty její knížky jsou velmi ze života, jejího osobního života. A co kluky a holky opravdu zaujalo? Mně se nejvíce líbila Kozí pohádka. Mně se líbila ta Královna. Mně se líbila ta pohádka. Divadlo. Divadlo taky. Pro mě knížky, ta Kozí knížka a divadlo. Tereza Říčanová představila také svou nejnovější knihu. Je o Velikonocích. Navazuje to na vánoční knížku, kde se vlastně trochu rozkrývá Ježíšův příběh. To máte tady vlastně vánoční knížku a potom vlastně na to navazuje velikonoční knížka. Vždycky je to o zvicích, jako jak, co děláme my, nebo jak se to slaví, a zároveň je tam jako pokus vysvětlit jako to, co se děje historicky, nebo jak ten příběh jakoby je. Knihy Terezy Říčanové jsou určeny dětem od 3 let. Za obrázkovou Noemovu archu byla nominována na cenu Magnesia Litera a už má v plánu další. Buď udělám malou knížku slepičí, která bude na památku kuřat, který nám letos v létě sežrala kůna, tak to bych chtěla zase něco jako je Kozí knížka, tak taková o slepicích, to by byla taková jakoby menší knížka, menšího formátu. A nebo se možná dostanu k větší knížce naopak, což by se mi líbilo víc. A to by byla taková kniha o tom, jako o těch hlavních archetypech, jak to kdo má, jako byl by tam třeba les a všechno, co může být v lese, pak by tam byl zámek a byla by tam svatba a hostina a zrcadla a chodby a svícny. Prostě taková prostředí, jako, a každý ten čtenář by si tam mohl vybrat jako to, co on na tom má rád. A vraťme se k týdnu knihoven. Nově se do knihovny v Příboře přihlásilo 29 dětí a 54 dospělých. Poplatek 100 korun za první rok užívání služby knihovny nemuseli platit. 29 čtenářů opozdilců vrátilo 109 knih. Každý z nich ušetřil 50 korun za upomínku. Slavnostní vernisáž výstavy Kůra, líko, choroše, tráva, kořeny, pařezy v příborské pobočce Muzea Novojičínska proběhla 10. října. A bylo se na co dívat. A protože jde o výjimečný počin nejen v rámci Příbora, máme pro vás reportáž.
Velká výstavní síň muzea v Příboře se proměnila na několik měsíců v místo, kde na návštěvníka dýchne atmosféra dávno zašlých časů a zároveň ho zavede do přírody. Jsou tady věci vyrobené z kůry, z líka, z trávy, z chorošu, z pařezu, z kořenu. Tudíž věci, které člověk mohl nějakým způsobem sebrat, utrhnout, odloupnout. A jsou to materiály, kterými člověk se zabýval, nebo které zpracovával už od pravěku, ale máme proto strašně málo dokladů, takže ojedinělé archeologické nálezy, otisky nám dokazují, že Horál na Těšínsku, na Valašsku na počátku 20. století postupoval stejnými technikami jako náš předchůdce před 10, 15, možná i 20, 25 tisíci lety. Výstavu zahajoval Daniel Drápala z Ústavu evropské etnologie Filozofické fakulty Masarykovy univerzity. Většinou se při výstavách o řemeslech dozvídáme o ševcích, o tesařích, o bednářích, ale to, jakým způsobem si naši předkové dokázali za minimálního vybavení nástroje, za minimálního finančního vstupu vytvořit věci, které jsou účelné, jednoduché a přitom ten materiál byl všude kolem nich, tak skutečně to je věc, která je velice zajímavá a klobouk dolů před zručností a dovedností našich předků a také dík autorovi výstavy, že do tohoto města přivedl tak zajímavé a cenné předměty z různých míst České republiky. Na výstavě jsou viděny exponáty z 20. století i z pravěku. Pocházejí z Evropy, též z Austrálie, Polynésie. Já bych upozornil třeba právě na ty nejstarší věci, které jsou sice rekonstrukce, ale je to velice ojedinělá věc a to jsou ty boty Etsyho nebo ty oregonské sandály. Upozornil bych na výrobky z trudnace kopytovitého, z choroše. To jsou pokrývky hlavy, máme tady krásnou kabelku z dužiny, která se vlastně z té houby, která je tvrdá na pohled, tak se z toho dostane měkká dužina, ze které se dá dělat cokoliv a naši předkové hlavně využívali, že do ní křesali jiskry a zapalovali s ní, rozdělávali s ní oheň. Jsou tady zajímavé věci právě z těch mimoevropských kultur. A to jsou věci z kůry. Ale my tady máme věci z kůry i z Valašska, právě z konce 19. z počátku 20. století, kdy to jsou různé zajímavé tašky, kabelky. Tak můj dojem je veskrze pozitivní. To je přesně to, co jsme možná už tak trošku zapomněli a co jezdíme obdivovat někam jinam a zapomínáme na to, že obrovské bohatství v tom umu a v tom, jak naši předkové dokázali využít všech materiálů, i těch úplně jednoduchých, které nacházeli vedle sebe. Já jsem původním zaměstnáním muzejník, takže určitě se nemohl odolat tuto zajímavou výstavu. Navíc tu jsou i předměty z naší mateřské instituce a z muzea Beskyd Frýdku Misku. Takže děkuji ještě jednou tady za pozvání a myslím si, že jen více takovýchto výstav. Je to další počin kolegy Václava Michaličky, který zde v muzeu v Příboře působí a působí jednak jako odborný pracovník, píše skvělé odborné práce, zabývá se etnologií jako oborem celkově a samozřejmě toto je jeden z podoborů a já musím říct, že on je nejen vynikající odborník, řeklo by se teoretik, ale i velký praktik a to, co dokáže, jak dokáže pracovat s cílovými skupinami, s dětmi, se seniory, s návštěvníky, tak to opravdu je dar, který každý nemá. Je to jedna z dalších mimořádných aktivit Muzea Novojičínska. Já to samozřejmě jenom můžu přivítat a nejenom já si myslím, že ty aktivity vítají všichni, kteří tady chodí a svědčí to o tom, že to, co se v posledních měsících nebo v těch posledních letech Příboře děje, je vynikající věc. Díky Muzeu Novojičínska, díky jejím pracovníkům. Přišla jsem tu já ani nevím, asi proto, že protože mě zajímá příroda a asi mě to nejvíce zajímalo ty boty. Myslím si, že muzeum zas udělalo, Příborské muzeum, myslím samozřejmě krok kupředu a to, myslím, že to není jediný krok, že Příborské muzeum nám ukazuje, co se v této oblasti dá udělat. Zajímá mě příroda a nejvíce mi tady líbily ty boty z líka a asi čepice z chorošů. Některé předměty z chorošů si mohli lidé přímo na místě osahat. Jsem velice rád, že to muzeum, aspoň z mého pohledu, začíná pořádně žít,
že nabízí lidem zajímavé, atraktivní přednášky a i ty exponáty. Já jsem biolog a nikdy mě nenapadlo, že z troudnatce kopytovitého, z choroše vlastně, lze udělat čepici. Že to jde zpracovávat jako nějakou látku. Jo, to mě prostě fascinuje. No a podobně další věci, které tady vidím. Tématem využití přírodních materiálů se autor výstavy zabývá už 7 let. Výstava vznikala 3 roky. Její součástí jsou také výrobky, které byly utvořeny v rámci programu pro děti Člověk a lesní bohatství. Takže jsme vyrobili tady s dětmi, no, pro děti, které tady chodili v rámci škol, věci z trávy, no, ošatky, z kůry. A to dělali hlavně kolegyně, slečna Janulková, Monika Chromečková, které si to osvojili, tyto dovednosti. A vyrobili pěkné věci, pokrývku hlavy z choroše jsme se pokusili udělat, která vlastně je totožná technologicky s těmi starými a plno dalších věcí. Jsem příjemně překvapen a nadšen z toho, kolik věcí, z jakých institucí a jak ty věci jsou rozmanité, se podařilo kolegovi Michaličkovi schromáždit do muzea v Příboře. Myslím si, že takovou výstavu by Příboru záviděla větší muzea v Praze, v Brně. Vernisáž obohatila svým vystoupením hudecká muzika z Velkých Karlovic a Vít Kašpařík, výrobce historických hudebních nástrojů. Výstava potrvá do února, ale už 20. listopadu v 17 hodin přijďte do muzea s jedlovou či smrkovou šiškou. Muzejníci pro vás připravili besedu, promítání a praktickou ukázku přímo související s novou výstavou. Kent 27. a 28. října byl ve znamení dušiček, svátku věnovanému památce zesnulých. Právě v této době vzpomínáme na ty, kteří s námi už nejsou a s kterými jsme prožili část života a měli je rádi. Památka zemřelých 2.11. se slaví od roku 1998 a je to vlastně den po slavnosti všech svatých 1.11. 1. listopadu se vztahuje řada pranostik, například Den všesvatých je posledním, který léto zahání. Nebo, je-li o všech svatých léto, bývá o Martině zima a naopak. A já už se teď s vámi těším na viděnou u dalších zpráv z Příbora, tentokrát s premiérou ve středu. Do té doby, naschranou.